No, povídej něco, no. O kolik jsi veliká? Kolik jsi veliká? Promiň. Lily. To je taky nemusím být, když na to přijde. Se ti jako fakt vadím. Lily, vysvětli mi to. No, řekni mi něco. Lily. Lily. Ahoj. Lily. Lily, no. Povídej. Povídej, Lily. Řekni, povídej. Povídej, no. Povídej mi něco. Lilinko. Počkej. No. Pojď, Lily. Pojď sem, pojď, Lily. Pojď sem, pojď. Lilinko. Pojď sem. Pojď ke mně, honem, pojď ke mně. Pojď ke mně. Pojď ke mně, pojď ke mně. Pojď ke mně. Jo, tak ty ne, jo. Je, ty jsi spadla, dobrý. Jo, dobrý. Ne. Ne. Řekni mi něco. Se ti to rozeplo, viď? Lily. Řekni mi něco, no. Řekni Evu. Tak pojď. Pojď, Lilinko, pojď. Jo, tak ne, jo. Hlavně nespadni. No, to stačí.